Začíná nám tropický týden a my snad na něj budeme připravený s Milonkem. Včera jsem jí objednala bazének, sluneční brýle, krémíky. Až to všechno dorazí, tak vám to ukážeme. A teď si jdeme hrát. Přišel Milonkovi bazének, tak uděláme spolu unboxing. Melanie jsem objednala tenhle bazének s Rejnokem, protože chci, aby tohleto zvířátko i znala na ankvilejích, je docela dost. A chtěla jsem bazének se stříškou, aby na ní nepražilo sluníčko, tak dneska ho děda nafoukne. Tak vám ho pak ukážu. Je to teda z Lidlu. Pak jsem jí tam objednala vodíčka, protože nám hrozně vyrostla, takže už potřebuju 80. Tohle 86,92 jsem koupila. Už větší, s krátkým rukávem. Mistinko, nech to. Tak to hodím hned do pračky, takovýhle. Takový oranžový. Krásný. Myslím, že to je 100% bavlna, biobavlna dokonce. Pak jsem ji objednala s dlouhým rukávem. Taky takovýhle hezký, mně se líbí hrozně teď oranžová barva. Takže always swimming, taky s dlouhým rukávem a takhle oranžový. To bude fešenda, to dám hned vyprát. No a sobě jsem si taky objednala overall a šaty, tak vám pak udělám přehlídku. Tak jo, tropický čtvrtek nám začíná. Já vám chci ukázat moje nové šaty. Oversize z Lidlu, jsou z viskózy, jsou fakt takový pohodlňácký, ale musím říct, že včera jsem z nich byla úplně nadšená a dneska už jsem taková, jako jestli jsem se měla nechat, jestli nejsou na mě jakoby hodně široký. No, mně se to jako líbí ten střih, ale nevím, jestli to není spíš jakoby na vyšší holky, já bych brala ty rukávy asi trochu kratší, přitom jsem si fakt vzala jako malou velikost, 34. Bála jsem se, aby mi to bylo jakoby přes ramena, přes prse a je. Ale, no tak jako, myslím si, že prostě na dnešek je vytáhnu určitě, protože jsou hrozně pohodlný na to, jako jak má být vedro. A jestli se vemu na ostrov později, to ještě uvidím, no. Jinak tady mám připravený pejsky. Tady jsem Milonkovi dala kraťasy. Ono jí to slušelo. Slyšelo a jdeme rychle ven, že jo? Ona mi usnula v 8, tak musíme vyrazit až 9. Už tam začíná být pěkný teplo, tak šupito, ať jsme do 11 doma. Tady jsem nechala Božku, ať nám tady hezky dovytře, než přijdeme a my vyrážíme. Máme den plný zásilek, nějaký šťastný pátek, se mi to sešlo.
a tohle na to čekám celý týden, ať už se můžu pořádně koupat, plavečky, tak snad mi budou. Já jsem měla letos problém se nad plavky, asi jsem zaspala. Nikde se mi žádný nelíbily, potom jsem dostala tip na HM-ko, tam měli pěkný, ale prostě velikost 36, no prostě no go, jo. Takže Bonprix mě napad a mám teda jedny plavečky takovýhle barvy a jedny takovýhle barvy. Obojí mají jiný vršek, já vám to ukážu. Tak tady mám ty první plavky, jako jsem bílá jak sejra, to jsem teda několik let teď nebyla. No jo, no, letos nejsem v Karibiku a nemám čas se opalovat. Každopádně jsou to teda 36, myslím si, že tenhle ten obvod mám docela fakt jako jen tak tak, jo. Ale oni se trošku vytáhnou, že jo, kor potom, jestli se vemu k moři. A třeba to levý prso teď mám ještě fakt jako nalitý, nemám teď ocáto. Takže oni, až mi trošku splasknou, tak mi prostě budou pak akondr. No a kalhotky na můj vkus, já bych je klidně brala trošku vyšší teda, ale nejsou špatný. Ale říkám, já prostě teď mám docela i džíny, si kupuju ráda vysoký. Nevím, jestli to jde věkem nebo tak, ale nevím zase, kdybych měla ty 38, jestli by mi nebyly hodně volný, no. Každopádně si je nechám, protože už jsem se na ně těšila a už si je dneska vezmu do bazénu. No a tohle jsou ty druhý, ty se mi líbí hodně barevně. Ono pak, když je opálený tělo, tak ty barvičky krásně prostě vyniknou. Tohle to je teda sundavací, já potom, až nebudu mít tak nalitý ty prsa, tak to budu nosit bez toho. No, ale zase tyjo, ty kalotky jsou na mě fakt docela nízký, no, jak jsem zvyklá po té zimě prostě na vysoký džíny, tak nevím, no. Brala bych je klidně vyšší, ale tak zvyknu si zase, že jo. Ale jinak dobrý. Myslím si, že se to povedlo. Obojí s poštovným stálo 1100. Tak... Melonku, cáky, cáky, ty děláš. Ty děláš takhle cáky, cáky. Rejnoka, ty žijou na Anquile. No. Dobré ráno. Hraček kolem tebe zase už? Kdo tady od pěti nespí? Kdo se to poškrábal? Jdeme převlíknout, učesat a koupit ti co? Jako vodu. Na papání. No. Jdeme na to. Tak vyvařím tady láhev a mažeme na ranní vycházku. Tohle je fakt true life, jakmile začnete s umělým mlíkem, tak vyvařovat, ohřívat, odsávat svoje mlíko. No, uvidíte, nechci vás strašit, ale zabere to dost času. Když my nemáme drobný, jo. No, tak to je dobrý. Mínka sem jde pro ekovodu. A má 6 korun drobných. To je skvělý. Toho něco si nekoupíme. Ta mamka je hlava děravá, viď? Neskontroluje tu peněženku. Že tam nemá kovák. Tak na dnešek to stačí. Zítra půjdem znovu. Co děláme, Milonku? Klízíme, viď? Umyli jsme schodiště, vyleštili zábradlí. Milonek mě tady supervizuje. Kontroluje. Mistýnka taky, no. A ještě utřeme prach tady, viď? Tam ještě utřeme prach, viď? Ještě mě budeš kontrolovat, tak jdem na to. Jdem na to. Čtvrtek, půl druhý. Nemůžu tomu uvěřit.
jdu si prvně lehnout na moje lehátko, který už tady mám asi 14 dní. Melonek usnul úplně jako odpad, teď po druhý, což jsem nemyslela ani, tak si to jdu užít. Cáky dělala tahle raubířka. Bylo to dobrý. Líbí se ti nový plavky, melonku, meloní. No a protože víkendík si nechám s rodinkou asi a možná nám přijde návštěva, teta s bojčatama, tak tenhle ten týdenní vlog zase tady ukončím. Užívejte tropy. Doufám, že se koupete, opalujete, hodně pijete. A připravujete si náladu na prázdniny a dovolený s dětičkama. Tak čau. Tak ještě na závěr update zahrádky. Zase to vypadá trošku jinak než zimně. Máme tu lekníny. Všechno to zazelenalo. Mám to tady nádherně. Vykvetly pivoňky. No to je takový barevnější. Tak, dneska v sobotu. Já než půjdu k bazénu, tak chci tady vyklidit dole ty věci, abych sem pustila Božku, protože je tady na zemi prostě už prach. Z těch hadrů v té šatní skříni, no a pak v týdnu postupně zase trošku protřídit. Já vím, že jsem ji třídila před pár měsíci, když jsem přijela, ale zase mám pocit, že tady toho mám nějak jako moc. No. Tady to je všechno už vyřazená krabice, co Melonkově malý. Tady je připravená druhá, protože mám zase spoustu věcí ještě, co už je malých. Takže jdu na to. Tak už tady jezdí. Už tady jezdí a čistí ten prach. Už se s váma opravdu loučím. Tak čau. Ale opatrně, ať tam něco nestane. Hezky.